Ma
ele aí tem baldi. Tady, Marču, pojď tady. Tak, tak, tak. Hej. Ano. Ty, Maťo, otoč se na hruba. Peťo, ty jdeš. Otoč se, Matez, pojď to ještě. Pojď, Matez. Hej, záda. Vyťo, dajte prostor sem.
Teď zrychlej. Oj, Marčus, pojď otáčet. Tak, ať běhá von, pojď zpátky. Teď dolej, blíž. Pojď nabrát, hráče, ne. Pojď nabrát. Peťo, hej! Kajo, ne tam, tady je Peťa. Tam.
Vodi mi, dari. Qui, qui. Tam ješ nepoj s njim, tam nepoj. Pak je gdje, da. Peđo, tari, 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 tari s njim. Tak. Ano, vi, tam. Oči dobro. Ponovno, ponovno. Ne skoči, vi. Bojra, bojra, bojra. Tam, sami, puši! Thank you.
Dobro,
pojďte. Hoď. Dělej, vole. Pojď se nabídnou. Thank you.
Hraj! Ruke na nohu! Koki, cuki!
Thank you.
te kuba urazio. Tak to není zima. Není zima, tak to řekne. Víš, tam kolem stá, víš, tam běž. To by bys chvíle. I blíž, Peťo, blíž ti. Tak, plak se tam, to se může odrazit. Štito. Ej, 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 koky, ne. Stáhneš další hráče. Štíti, pojď rád. Pojďme volá, pojď na bíčka! Daj to, jo. Daj! Maču, s levou ruku zase, levou ruku! Pojď teď, teď pojď! Hára, králu! Zakonči, vole, tam, zakonči, nebo něco.